Hi, Random Innkeeper here. Today, we put to a test how combination of almonds, garlic and fish goes together. This recipe is for everyone. Start with frying the fish. Heat up the oil and lay the fish away from you to prevent you from splashing. Hold it with your hand for a while so the fish doesn't curl up. Season with salt and pepper. I'm using carp, but you can use a pike or a zander instead. You can use lard on frying, but to keep it Lenten, I used vegetable oil. Fish, namely, despite its meat, was considered Lenten, and in medieval ecclesiastical year, there was more than enough Lent. When the fish is golden fried on both sides, remove from heat, but keep warm. It takes just a few minutes to cook it. If you overcook the fish, it starts to flake, then crumble and dry off. Meanwhile the fish is resting, I make garlic sauce. It begins, atypically for me, with almonds. Either crush them in pestle and mortar, or grind them, or buy them ground, and save a lot amount of time. Toast the ground almonds on a frying pan, and be careful not to burn them. Stir them frequently. Then cover with water, and let it simmer for about 10 minutes. That will create something like almond milk, and add more water if needed. And again, let's get back to the real world. You can buy almond milk straight away, and that's one less thing to do. In the original recipe, there's no spice mentioned. But according to my experience, I added some salt, ground ginger powder, and ground mace. Last but not least, stir in minced garlic and cook for just about a minute. I don't want my garlic to overpower the sauce, but I want to taste it. Strain the finished sauce and squeeze every last drop of it through the sieve. Place the carp in a bowl and pour over the garlic sauce. I added some toasted almonds for extra texture. I hope you enjoyed this video, leave a like or write a comment. I'm more than glad for every feedback you guys are giving me, which helps me to improve. Follow me on Twitter, Facebook or Instagram. I thank especially to my patrons, without whom this video couldn't be made. Thanks for watching and see you soon! Tak já tě zase vítám po dlouhý době u mě ve videu. Tohle je sir Baron von Vyžírka z Pitihně v druhý sličný krásný. Dneska jsem si pro tebe připravil kapra na česneku. Je to recept z konce 16. století. A vlastně zajímavost je tam taková, že ta omáčka je mandlová. Mandlová. Já si osobně myslím, nebo vlastně nevím, jestli to bude dobrý. Mně ta kombinace přijde zvláštní, prostě česnek a mandle. Sladko pálí. No tady sladký, já jsem tam, jakoby, jsem tam dal neslaný, nepražený, nebo jsem to popražil až tady. V tom původním přepisu není žádný jiný koření daný, ale samozřejmě já jsem to osolil trošku a dal jsem tam zázvor a muškátový květ, protože mi přišlo, že by se tam hodilo a tehdy se tady tyhle exotické koření používaly. Uvidíme, jaký to bude, se na to zvědavý. Mám tady pro tebe tvoji starou dobrou kamarádku, dřevěnou lžíci, s tou se ti výborně jedlo. Já vůbec nemám pak gordy levousech. Koštně první, já se pak do toho položím s tebou. Jak já koštnu prvé tu polívku? No, to je takový, jako šťávat, momáčka, no. Abych měl hned. Jaký to je? Přemýšlím, jakou chuť bych to tomu... Má to být česnekový. Jo, česnek tam jde cítit. Takový ocásek česneku. Ty mandle to spíš zjemňujou příjemně. Jo. Takže bys řekl, že to je v poho? Ale v té rybě, proč ne? Proč ne? No ještě si to neměl si. No ale víš co, mě nebo tu chuť toho teda. Jako... Chceš na to normálně říci? Já si ale normálně. Bože, ukroj se! Bych vyhladověl. Tak já normálně. Tady někam prostě. Tak, říkaj, to bylo úplně to stejný. Kapr se nechce dát. Jsem to líp. No, podrž to tady. To mám podrž. Jo. Ale už mám kus kapra.
Ale to není blbý. Já jsem to čekal, že to bude hnusný. Já jsem čekal, že to fakt bude hnusný. S těma mandlema. Nebo nezvyklý, ale je to dobrý. Jak jsi dělal toho kapra? Osmažil. Jenom osmažil? Nebo orestoval, no. Na pán jenom. Ne, že bych byl totiž milovník kapra, ale tohle není vůbec zlý. No a to s tou rybou normálně jde dohromady. Jde? Jakože, no to je dobrý. Já jsem z toho mám překvapený. Ty brďo, ten česnek, jak měl zpravdu, ten česnek je vyvážený těma mandlema dost. A ta ryba jako vůbec není cítit ani jako... Ne, když... kapra bych z toho nepoznal. Mhm. Až na kosti. S těma mandlema je to jemný. Hmm? Prostě mandlový mlíko. Je to v podstatě, no. Takový rychlý. Rychlý? Rychlý. Když to říká. No ne, tak mandlový mlíko se normálně dělá, že namočíš mandle přes noc, a pak rozmixuješ, cedíš, tohle bylo v podstatě to samý, akorát se to namáčilo. Že se to jenom nechalo chvilku povařit. Tak já jsem moc rád, že jí to chutná. A říkám, jsem z toho překvapený taky velice. A děkuji ti moc, že jsi přišel. Já děkuji, že jsem tě mohl zase vyžrat. Jsi nevíš, Jirko. Až budu natáčet příště, tak se zase uvidíme. Zase tě vyžeru. Čau.